Ahoj, jmenuji se Lukáš Punčochář a provedu vás naším hotelem. V první fázi se podíváme na pokoj. Já bydlím na mistrovství s Adamem Hemerkou, s mým dobrým kamarádem a parťákem z Boleslavy, tak uvidíme, co právě dělá. Se nachází jídelna, kde se scházíme na obědy a večeře a s jídlem jsme zatím velice spokojení, tak doufám, že tak bude pokračovat. Vy se můžete podívat dovnitř. Se nacházíme u zasedací místnosti. Ta má funkci takové multifunkční místnosti. Odehrávají se tam veškeré porady a meetingy. Večer se tam scházíme na fyzio a na nějaký týmový odpočinek. A nyní se tam odehrává i nějaká gym session. Kluci tam makají, dostávají se do pořádného shapeu. Na dva. I got burned.